Obraz Thomase Theodora Heineho Květinový den z roku 1912 je zajímavý hned z několika hledisek. První je už samotný autor, Thomas Theodor Heine, německý malíř, karikaturista, satirický kreslíř, byl jednou z takových hlavních hvězd německé moderní karikatury s nebývalým vlivem na další umělce, mimo jiné ovlivnil i celou řadu českých karikaturistů jako Zdeňka Kratochvíla, Vratislava Huka Brunnera a další. Druhým takovým zajímavým momentem toho obrazu je samotný jeho námět, který je provokativní. Jsou tam zobrazeny dívky, které prodávají květiny měšťanovi, vojákovi a studentovi. Heine takovým jako specifickým satirickým způsobem tímto obrazem reagoval na tradici květinových dnů, což byly akce, které se pořádaly v různých německých městech před první světovou válkou. Ty akce měly dobročinný účel. Mladé dívky tehdy prodávaly umělé květiny a ten výdělek byl pak určen na dobročinné účely, mimo jiné na podporu léčení dětí v nemocnicích, případně o péči v kojeneckých ústavech. Přestože ta akce měla od počátku takový ten pozitivní charakter, tak se nevyhnula kritice. Celá řada organizací německých, ale i třeba umělců, ty květinové dny kritizovali. A jedním z takových prvků té kritiky bylo, že ty dívky, že těm dívkám, které distribuují umělé květiny, hrozí nějaké mravní ohrožení při tom, když prodávají ty květiny. To je také moment, na který evidentně ten Heine reagoval, ale velice specifickým způsobem. On v podstatě ty dívky zobrazil nahé a nějakým způsobem je ukázal v roli prostitutek, které tady v podstatě neprodávají jenom ty květiny, ale víceméně i své vlastní tělo. Je zajímavé také to, že obraz byl dlouhou dobu považován za nezvěstný. Ten důvod byl, nebo je už dnes zřejmý, on byl v té době nějaké soukromé sbírce, která byla neznámá a autoři, kteří sepisovali soupisy Heineho obrazu, zkrátka k tomu dílu nedostali, neměli ho k dispozici. Také vlastně jediná reprodukce dosud toho díla zřejmě byla v katalogu v roce 1913. Je proto výborné, že obraz zakoupila v roce 2011 Národní galerie Praze a že vlastně po dlouhé době může zase diváci jeho originál spatřit na této výstavě.